Ale jak je to možný? A jestli je to pravda, proč mě pronásleduješ ve snu? Provedla jsem ti někdy něco? Nebo... Ne, neprovedla. Ty za nic nemůžeš. Ale... Moje hříbátko je teď bez maminky. A potřebuje pomoct. A ty jako myslíš... Mně? Jak dlouho už jsi vlastně... Od té doby, co se ti zdál první sen. Ano, potřebuju tebe. Potřebuju, aby si mi pomohla. Co mám udělat? Vem si někoho na pomoc a běž do té stáje. Vezmi moji maličkou a postarej se o ní. Nepostarají se oni v té stáji? Ne. Ta stáj se rozpadá. Chybí lidé. Koně se tam nemají dobře. Když by tam byla dobrá péče, proč myslíš, že bych tu teď byla a prosila tě o pomoc? No já udělám, co bude v mých silách. Děkuji ti. Jmenuje se Lota. Najdi ji, prosím. No, tak dobře. Lota. Vím přesně, koho požádám o pomoc. Je to pravda? Ne. Proč? No, protože je to velmi zřejmé. Nate má pravdu, Orione. Kluci, já přece... Orione, pojď okamžitě se mnou. Proč? Co se děje? Prosím. Já, kluci, už budu muset, tak se zatím mějte. Já ti to říkal, kámo. Já vím, Zoro, já vím. No tak co se děje? Řeknu ti to po cestě. Musíš teď jít se mnou. Potřebuju, abys mi s něčím pomohl. No počkej. Co? Já jen tak někam nepůjdu. Řekni mi, kam mě chceš otáhnout. Nikam tě nechci otáhnout, jenom to prostě nezvládnu sama, takže musíš jít se mnou, abys mi s tím pomohl, protože ty jediný o tom víš. Lunu? Jo. Takže pojď prosím tě se mnou. Zbytek ti vysvětlím pak. Počkej, to si děláš srandu, on má fakt někdo přijít? No jo, teď ti to tady říkám. Míšo? Hm? Co je? Přijde ti nová kámoška? Cože? No, má přijít stejně stará holčička. Nová, no mezi nás prostě na ježdění. Cože? Jako fakt? A to se to rozbídám až teď? Kdy má přijít? No dneska. No to si ze mě děláte srandu. A já zas nic nevím. No popravdě řečeno, já se to taky dozvěděla až teď od tebe. Od kdy to víš? No, asi tak 3 dny. Tady se fakt nic neroznese. Hej, Ivet, už o tom víš? A o čem? No o té nový holčičce. Jo, slyšela jsem o tom. Prý neumí jezdit. Fakt? Nejezdí? No, co jsem slyšela, tak ne. A myslíš, že jí od nás dají nějakýho koně? No, já myslím, že ano, tak se to tady přece dělá. Jasně, no dělá, no. Holky, pojďte přivítat tu novou holčičku, bude tady potřebovat provést. Ona už přijela? Já myslela, že až odpoledne. No, to já nevím, jaké informace jste měli, každopádně teďka je tady, takže potřebuju, abyste mi trochu pomohli. Tak řekněte Míše, ta bude nadšená. Ahoj, já jsem Míša, vítej na ranči. Ahoj. Jsem Kristýna. No, to je super. Tak pojď, já ti to tady všechno ukážu a vybereš si pak koně, na kterým budeš jezdit, jo? Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Holky, tohle je Kristýna. Představit se ještě zvládnu. Takže Kristý,
Tohle je Alila, Běta, Domča, Stella, Amanda, Wendy, Ivet, Ela, Agita. Vítej v klubu. Myslíš, že to všechno stihla pochytit? To se zapamatuješ, že jo, Kristý? No, samozřejmě. Tak pojď, provedu tě dál. Myslím, že to nebude takový šídlo jako Míša. Taky si říkám, nepůsobí tak. Tak a tady jsou ještě další stáje. Hezký. Tohle je můj kuň, jmenuje se Jasper. Jo. Aha. Ty si teď musíš taky vybrat koně. Pojď se mnou. A víš jistě, že tam tudy jdeme správně? Pevně v to doufám. Myslím, že jsme tady. Super. Jak to chceš udělat? No, prostě se tam nějak proplížím, najdu hříbě a půjdu zpátky. A já mám dělat co? No, ty budeš hlídat, aby mě nikdo neviděl. Já ti nevím, jestli si nikdo nevšimne dvou koní, co se jen tak prochází mimo ohradu. Nevím, jestli ti to došlo, ale my jsme pultunový zvířata. Jen tak lehce nejde nás přehlédnout. No a jak jako máš lepší nápad? Ne. No vyjde, tak pojď. Loto! Hej, Loto! Aha, určitě se ozve cizímu hlasu. A jaký mám jako najít? No tak zkusíme prostě hledat ohradu s hříbaty a pak se zeptat. Já nemám čas tady kličkovat a hledat nějaké ohrady. Zavolat je snazší. A jak myslíš, no? Loto! Hm? Někdo mě volal? Hledám hříbě Lotu. Ach, božínku. Někdo mě volal? Kdo jste? Ty jsi Lota? Jsem? Proč? Moc mě těší. Jsem Esmeralda, tvoje teta. Teta? Nemám tetu. Ale máš. Jsem ségra tvý maminky. Moje maminka nežije. To neznamená, že nebude žít její ségra. Já o žádný tetě nevím. No tak jasně, neměl ti o nikdo říct. Ale jsem tady, abych tě vzala k nám. K vám? Kam? Na ranč, kde žijeme my. S cizími lidmi bych nikam chodit neměla. S cizími lidmi možná ne, ale s náma můžeš. Už jen proto, že jsme koně. A tamhle to je taky moje teta? Jasně, teta Patricie z třetího kolena, těší mě. Orione, dej pokoj. Ne, to je Orion, můj kamarád. Přišel mi pomoct. A proč mám jít s váma? Já ti to někdy budu vyprávět. Ale prostě jsem se dozvěděla, že moje ségra, tvoje maminka, tady mezi náma už není. A říkala jsem si, že ti bude líp u nás na ranči, protože tady to nevypadá úplně ideálně, to sama vidíš, ne? No, moc často se o mě nestarají, ale myslela jsem, že to tak je normální. Ne, to rozhodně ne, potřebuješ péči, pojď s náma, jo? Tak jak jsme do téhle ohrady přišli, tak zase půjdeme. No, opravdu ti můžu věřit? Jasně, že můžeš, já se o tebe postarám. Tak dobře, půjdu s tebou. Tak co, koho jsi vybrala? Se podívej. Korneta? A proč musím mít tak malého poníka? Počkej, ona si ho nevybrala. Ne, pan Will říkal, že pro ní tenhle bude ideální. Mohla si vybrat mezi Daphne, Martinem a Kornetem. Prý když ještě neumí jezdit. Aha. Já chci za bráchou. Tak pojď, dělej.
Já chci za bráchou. Počkej, já ti s ním pomůžu. Tak, tady bude bydlet, jo? Jasně. Odnesu to vodítko a ty mu zatím pomoz si tady zvyknout, jo? No jo. Co je? Já tě nechci, rozumíš? Buď si tam. Nemám ráda poníky. Udělám všechno pro to, abych na tobě nemusela jezdit. A už přesně vím, jak.